йому вірив. Так, зачем ми Гошова? Так ідеме. Так, летос се зучаснило 26 дітей рибалки таборо. Rekord, já myslím, že asi rekord za tu dobu. Šestý ročník teda, jsme vypočítali jinak nějak, ale asi nejvíc dětí. Takže od 26. až 22. místo se dělí Danda Navrátil, Natálka Navrátilová, Elinka Dočekalová, Stella Doležalová a Nina Doležová. Bohužel bez úspěchu. Sousedé. Tak pojďte. Nemáme. Tak vy to máte teda zdalý zátko, natleskáme soupeřům. Natálka, Elinka, Stelča, Aninka. Anička tam není. Ne, Anička není. A jedno lízátko nám chybí. Ale lízátko nám teda. Tak si vem ze městní zátko. Komu? Elence, no, Elenka nedostala. Tak dostane. Tak jo, no, takže jsme to udělali. Elčo, nástup znovu. Elí, pojď si pro lízátko. Ne, nechci to. Káťo. Už jedeme, no tak tak, na 21. místě s úlovkem 14 cm se umístil Vít Souček. Petru Zar. Tak, na 20. místě s úlovkem 17 cm se umístila Emma Doležalová. Dobřem. Petru Zár. Tak, 18. místě se umístili bráchové Románek a Filipek Křišťálovi. Druhou. Tak blahopřejeme mladýmu rybářovi. Tady máš medaily. A bráchovi vem domů. A bráchovi. Kde máš bráchu? Vem jí bráchovi taky. Ale řekni, že jsi vyhrál obě dvě. A komu taky ne. Hezky. Tak na 17. místě s úlovkem 32 cm se umístil Toník Kumba. Všechno nejlepší malý rybáři. Kubo tam. Tak. Tak na 16. místě s úlovkem 33 cm se umístila Anička Bulantová. Nejmáme. No pojď, utíkej. To nejlepší k tomu úlovku. Zapleskáme. Tak na 15. místě s úlovkem 47 cm se umístil Bilda Lorenz. Tak ho máme, tady. Tak blahopřeji k takovému velkému úlovku. Tak na 14. místě s úlovkem 49 cm se umístila Páťa Školovská. Hezky. Dobrý. Celý tata.
Hele, i tata, kde je? A jdeme na 13. místo s kulovkem 59 cm se umístil Filipek Špendlíček. To už je půl metru. Jak ti to teďka nekazuje, tak to šlo. Jo, jo, jak jsem nemám bombon. Na 12. místě s úrovkem 65 cm se umístila Zuzka Štěpánová. Blahopřeju, to je nádherný. Na 11. místě s úrovkem 89 cm se nám umístila Nikolka Krčálová. To už je skoro metr. Má to v krvi. To spolu. Tak na 10. místě s úlovkem opět 89 cm, ale chytil dva větší kapry, takže nám se umístil Jiří Bulán. Tak, na 9. místě s úlovkem 92 cm se nám umístil Adámek Krčál. Hezky. A už se to zužuje. Na 8. místě s úlovkem 106 cm se nám umístila Verunka Stojinová. Hezky. No vidíš to, blahopřeji, to máš teda. Musí se to dávat. Hezky. Tak zatleskáme ještě jednu, to je poprvý. Beru. Tak a jdeme na 7. místo. Úlovkem 115 cm se nám umístil Petr Doležák. Ani táta nenachytá odpoledne. Lepší jak táta. Nevím, teď si tam dáme pozdávku. Tak na 6. místě s úlovkem 117 cm se nám umístil Vojtěch Doležák. Hezky. No vidíš to, ty zhotrůko, toho Peťu. Paráda. No paráda. Tak a jdeme na 5. místo s úlovkem 134 cm se nám umístila Terka Pávová. Blahopři. Celý tata. A jak tata odpoledne. Na 4. místě s úlovkem 238 cm se nám umístil Jakub Laňka. Zahoří takový velký úlovku, možná dáme medaily prvně. Tak. Tak a jdeme na metru. Takže na 3. místě s úlovkem 253 cm se nám umístila Eliška Laňková. Tady máš něco na večír. Tady si k tomu ze zobní večer. Vypomně si na bednu na třetí. K tomu alkoholu. Když tak tady máme ty tašky na zvoj. Jo, tašky pak budete mít. Jo, pod stolem dál. Tak a jdeme na 2. místo. S hulovkem 310 cm se nám umístila Laura Doležová. Tašky, paráda. Nemáš něco na večí v televizi? Na dvojku, jo? Já za tři věci. Míra je šikovná. Pojďte, ať tohle. Tak a na první místo s úlovkem 320
36 cm se nám umístila Barča Meríková! To je obhajoba? To je obhajoba, takže blahopřeme k obhájníku. Obhajoba z loňského roku. To je váš pohár, ten není putovní. Taky gratuluju a teď si to pober, počkej. A řekl bych, že byste se měli snažit, ať ho nemá pořád ten pohár. Držíš? A tady máš putovní ještě, počkej. Počkej, tak potom. Tak, nebo putovní, tak. To si jde jak na sebe, hele, mladej. Já ti ho postavím tady sem, no? Taky chtěl být navedený. Tak. A teď je vymyšlá cena. Ale jsou tam jenom žaby. Jenom žaby. Samý žaby. Jenom jim to poznám. Takže jenom oznamujeme, ticho. Informativně oznamujeme, že největšího kapra letos s 59 cm ulovil Filip Špendlíček. Ten červeňák, takže červeňáka získává dort, 22 cm měl a získává ho Barča Medíková. Ten byl věku medailů a do tyhoce. Jasný. Fíňo, ty ještě sem zajdeš, no? Fíňo, pojď za námi. To je za nejdelší věku na pojď za námi. Počkej, večer. Počkej, zajdi je. Tebe máš za největší úlovek. Ještě jednou ti poblahopřeju. Medaily. Tak a tobě blahopřeji za toho červeného kapra. Moc krát se tady ještě nechy, takže máš jako další trofej chycenou. A doufám, že ho máte vyfocenýho, jo? Pojďte dort, ne, dort toho kapra. A děti k sobě. Tak, na stupínky vítězů. Děti, pojďte tak nějak okolo. A udělejte si zkoušku. A já vám jedeme to na krabi, ne? My se asi rozloučíme a pokrčíme, protože to máme jako... Takže děkujeme za účast. A sejdeme se tady až tak za 3 roky, jo? Musíme to všem říct. Děti. Musí se vylovit rybník, tak se 2 roky nebude soutěžit. Takže budete trénovat jinde. Potrénujte. A za 2 roky se, nebo za 3 se tady sejdeme, jo? Ano? Stůj tam brzy. Potřebujeme fotku těch třech, na tohle to můžeme založit. Jestli máte někdo celou, s vítězama, tak celou, jestli tam vešli jako. Dobrý, tak. Dobrý, tak. Dobrý, tak. O půl jedný sraz, prosím vás, jo? Potřebujeme vyřídit něco dopředu. Děkujeme, jo? Ale to až po obědě, ne, děcka? Po obědě. Třetí byla... Uvidíme. A proč se máme, pojď. Kdo se sedli? Kdo se buď? Šampáňu pustí. Tam a ty, jak to máme v rejonu. Seš půl, ty šel. Gratulujeme, že vypadá. Ne, jedna, to dostaneme. Ani už si nechci, co dá do bojky, co to se bude dělat.
Ne, teďka.